Dobrý den, vítejte u další videorecenze. Já jsem David Michalík, jsme v Megapixelu a toto je fotoaparát Panasonic Lumix FT5. Vítejte u další videorecenze. Panasonic Lumix FT5 je outdoorový fotoaparát, který vydrží pod vodou v hloubce až 13 metrů a to celou jednu hodinu. Dále je tento fotoaparát odolný vůči pádům a to až z výšky 2 metrů. Nyní se podíváme na vzhled tohoto outdoorového fotoaparátu. Na přední straně je to periskopický objektiv, který má 4,6 násobný optický zoom. Jeho ohnisková vzdálenost začíná na 28 mm a končí na 128 mm. Světelnost tohoto objektivu je 3,3 až 5,9. Vedle objektivu je to přesvětlovací autofokus dioda a vedle ní se nachází blesk. Je to také výborný grip pro uchycení, takže vám fotoaparát ani ve vodě nebude klouzat z rukou. Na druhé boční straně se ukrývá prostor pro baterii a slot pro paměťovou kartu. Tento prostor je chráněn pojistkou, která je zde. Tato pojistka chrání proti náhodnému otevření dvířek. Vidíte, že část dvířek je pogumovaná, to proto, aby do fotoaparátu nevnikla voda. Je zde akumulátor a dále slot pro paměťové karty. Paměťové karty podporuje fotoaparát typu SD, SDHC a SDXC. Ještě doplním, že fotoaparát natáčí videa ve Full HD rozlišení a je vybaven dvěma konektory pro připojení. Jeden konektor je micro USB a druhý konektor je micro HDMI pro připojení fotoaparátu k televizoru. Na spodní straně fotoaparátu je to především závěd na stativ. Horní strana fotoaparátu je vybavena tlačítky na zapnutí a vypnutí fotoaparátu, dále dvoupolohovým tlačítkem spouště a tlačítkem pro nahrávání videa. Jsou zde také dva mikrofony, levý a pravý. Na zadní straně fotoaparátu Panasonic Lumix FT5 je to především 3-palcový displej s rozlišením 460 000 pixelů. Kromě toho zde najdeme také tlačítka, která jsou uspůsobené tak, abyste fotoaparát mohli pohodlně používat i pod vodou. Jsou zde tlačítka pro přiblížení a oddálení, dále tlačítko pro přehrávání, speciální tlačítko pro Wi-Fi, dále je to tlačítko pro přepínání režimu a již standardní pětisměrné tlačítko, které nám umožňuje prostřednictvím jednotlivých voleb nastavovat rychle režim blesku, režim makra, případně režim snímání anebo korekci expozice. Tlačítkem Disp ovlivňujeme to, co se bude zobrazovat na displeji a poslední tlačítko slouží pro mazání fotografií, případně pro rychlé menu. Fotoaparát Panasonic Lumix je vybaven 16,1 megapixelovým snímačem a jak jsem říkal, jeho hlavní výhoda je to, že jej sebou můžete vzít pod vodu až do hloubky 13 metrů nebo případně je odolný vůči pádům až ze 2 metrů. Nyní se podíváme do menu fotoaparátu. Jak již jsem říkal, tlačítkem display ovlivňujete to, co na fotoaparátu vidíte. Je možnost nastavit mřížku, dále informace o expozici, případně informace nechat kompletně zmizet. Tlačítkem mode volíme jednotlivé režimy. Je zde plně automatický režim, inteligentní automatika, dále je zde programová automatika, plně manuální režim, jsou zde kreativní režimy, sportovní režimy, dále scénický režim, panoramatický režim a samozřejmě nesmí chybět pokročilý podvodní režim, případně režim pro pláž a šnorchlování, anebo také režim pro sníh. Když jsme u režimu sníh, doplním informaci, že fotoaparát bez problému odolává i mrazu, a to do minus 10 stupňů Celsia. Zajímavé je tlačítko také pro quickmeny, kde můžete rychle zapínat nebo vypínat GPSku, nastavovat poměr stran, případně nastavení sériového snímání, podání barev. Fotoaparát Panasonic Lumix FT5 je vybaven GPS přijímačem, který umožní sledovat výškoměr, barometr a kompas. Dále je fotoaparát vybaven Wi-Fi, to umožňuje připojit fotoaparát k telefonu. To je tedy z naší recenze fotoaparátu Panasonic Lumix FT5 všechno. Děkujeme vám za pozornost.